Mrzení. Mrzení. Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu. Podcastu Mrzení. Já jsem Panda. A se mnou je tady Honza Štrachálek. Já nevím, nebo kdo jsi teď? Jsi stále? Jsem Štrachy. Jo? Stále Štrachy. Nemůžu nebejt Štrachy, jsem se rozhodl. Dobře. A nebo chceš se představit sám? Jmenuji se Jan Štrachal, je mi 28 let, jsem z Trových Svinů. Což jsou... A jsem už tady v Mrzení podruhé. Přesně, je to takovej vlastně stálej host. Mám ho tady furt po 2 letech. To jo. A my dnes budeme vlastně jakoby, uděláme takový catch-up, protože předtím, že mě vždycky někdo vyčte, že mám nějaký anglický slovíčko. Teď jsem to normálně jsme udělali reelsko z Rock for People, kde se ptám lidí na nějaký anketové otázky. A jak jsem tam dělala těch x rozhovorů za sebou takhle, tak jsem prostě v jednom jako v jedné reakci jsem řekla, no tak to je opravdu unique. A prostě ani jsem nad tím nepřemýšlela a jela jsem dál, že jo, protože to byla otázka a lidi takhle fakt jako rychle za sebou. A pak přišel na Reflexu komentář jenom a víte o tom, že se to dá říct i hezky česky? Unique. Tak jsem na to napsala jenom a? Pasivně, agresivně. No. Jako lidi opravdu. Ale já jsem si teď všiml, my jsme byli na svatbě s Michalem teď u Znojma. A spoustu lidí říká na konci věty a takový, nebo a tohle, nebo a takže tady tohle. Jakože říkají, no tak jsme tam jeli, tady tohle. A vlastně je to taky taková vsuvka, která vlastně neexistuje. Nebo, no hele, prostě ona říkala, že tam má, nevím, pivo, víno, takový. Já si říkám, co je takový? Má tam pivo a víno, ne? Ty jsi zvolil násilí. Ty jsi tam přišel a úplně jenom můžete se naučit mluvit? Ne, já jsem mlčel, já jsem to říkal Michalovi. Tajně. A on to neříká? On říká takový to měkký, že ti hosté byli hezcí. Já říkám, ty hosti byli hezký. Jo, že mluví prostě spisovně. Mluví spisovně. Je normální takzvaně. Jako tak víš co? To, že my mluvíme jako z rudy, že przníme češtinu, ale jako já cítím, že je moje posrání, prostě bejt ten člověk, který bude do té češtiny. Já se cítím jako takový obrozenec, že vlastně do ní přináším ty novotvary, ty nový slovíčka, ty slovíčka, které se vám nelíbí, ale prostě ten jazyk je živej, jo, jako taky nevím, kdo byl obrozenec, teď se vzpomenu na nikoho. Borovský? Králíček Borovský možná. Já jsem teďka úplně tupá, ale ono je hrozný horko, mluvte mě. Když vymysleli polku, tak nějaká polka. A já jsem se to učil. My jsme jak 2 buňky prostě. Jo, ale každopádně já prostě cítím, že je jakoby moje povinnost jako člověka tomu jazyku přinášet něco nového a od toho jsem tady a proto vám přináším prostě svoji mluvu a svoje slova, který i třeba někde vyslechnu a tak se mi líbí, že je zaimplementuju okamžitě do té řeči. Myslím si to samý. Co se tam děje za psíkusy? No, tady právě psíkusuje za mnou. Crazy no. No, anyways, my jsme byli teda u toho, že já používám anglicizmy a ty jsi hodnotil, že vlastně tam na té svatbě mluvili divně lidi. No nejenom jsem si všiml, že používají tu koncovku, která vyplňuje, nebo tak ukončuje tu větu. Mi přijde, ale vlastně nic neříká. Já jsem vždycky měla ukončení věty takže tak. Takže tak, to je úplně to samý bledě modrým, to nenávidím. Jo. Ale jako nikdy to řeknu. I was this, takže tak kind of girl. Takže tak kind of girl. No, jako to je nejhorší, že jak já učím ty malé děti, pubertální hlavně, tak oni nějak mluvějí a já si doma na to stěžuju Michalovi, jak mluví. No asi samozřejmě, že to pak začnu říkat, že o měsíc později. A úplně mi to vytáčí. No mě teďka kamarádka četla SMS-ku, kterou dostal její brácha od nějaký holky, se kterou šel na rande a pak jí napsal, jestli by nešla znova, nebo nějak se prostě někde potkali, zakecali a jestli by teda, a říkal, že prostě hrozně dlouho
se spolu bavili a že bylo vidět, že se jí tak jako líbí a že nechce úplně to, tak prostě měla nějaký kontakt, taky napsala, jestli nepůjdu jako na rande. A ona říká, to se posereš, jaká přišla odpověď. Já to tady číst nebudu, protože prostě to není moje konverzace, ale bylo to jako něco ve smyslu, že I think you're a great guy. Je to bylo v angličtině, jo? And I love the vibe. Ale upřímně řečeno, necítím to na to jako třeba, teď plácám, jo, ale necítím to na to jako pokračovat v tomhle duchu. I feel like we could kick off as good friends, you know. A prostě bylo to takhle, ale jako opravdu vždycky třeba 2 věty anglicky, ne jako, že tam máš to jedno slovíčko, jak jsme to dělali my prostě báby mileniální, ale že jedeš prostě za nás bývali prostě slay. Jsem tam jedno slovíčko, jako třeba slay. Ale dneska mladí. Ty si neberu servítky. No. English. No, takže... To je prdel, protože já nevím. Mně je 28 a když učím ty 15, tak mi přijde, že vlastně k ním mám mega daleko. Ale možná, jak jsem tam častěji, tak se tak možná omlazuju tím. A pak přijde můj brácha, který mu je 32 let. Což jenom, ne, my jsme, tak je mu 35. A... To znamená můj vrstevník. Aha. No a ten přijde po našem vystoupení, kdy jsme tancovali na Noc na Karlštejně. No my jsme tancovali street, ale na Noc na Karlštejně, protože by the way to jsou bobs. Puste si Noc na Karlštejně. Je to Richta. Hudba Karel Wagner. Ne, já nevím, kdo to byl. A on mi řekne, no to bylo dobrý, jak jste jeli to vaše duc do té hudby. Ty krávo, přišel jsem o bratra. Jako dobrý, je to otec, ale... Duc. No, jakoby, 35. Pardon, říkám já duc. No, představ si, že by si šla na Rock for People. Ne, já ten duc, já chci spát. Teď tady máme ASMR pejska, co je super. No, ale aby jsme se tady od mýho obrozenectví dostali k těm nosným tématům, který... už vím, proč jsem se tam dostala, protože jsem řekla, že to je takový catching up. Jo, catch-up. A to je catch-up. Protože Štrachy tady byl vlastně před zhruba 2 lety, možná i díl. Ne? 2 lety. No a to jsme tehdy řešili vlastně tvoji kariéru, že jsi jako tanečník, jak jsi k tomu došel a tak. Takže pokud vás Štrachy baví jako člověk, tak si to můžete poslechnout nebo připomenout. A my teď jako navážeme a témata, která jsme stanovili v našem chatu. Ty se jdeš vizou? Já se jdu vizou, já tady úplně pojebu vedrem, sorry. Kdyby to bylo hrozný, tak já se zase oboju. Včera jsme řešili v práci s kolegou, že prostě jak lidi smrdí a tady tohle. OK. No a do toho prostě on řekl, že na základce musel říct svojí kámošce, že jí smrdí nohy. A já říkám, jako, když jsi to jako říkal, jak jsi věděl, že jí smrdí nohy on. No ona furt nosila ty kozačky a smrděly jí nohy. A já říkám, no potom mi nevysvětluje on, no ale pak se přizouva, že jo, do těch přezůvek a to ti smrdí ty nohy. A já, tyjo, to je hrozný a ono, takže jsme byli na obědě. Já už se zasním. Takže jsme byli na obědě, na tom školním obědě, že jo. A já jí říkám, a teď já jsem to řekla za něj, jako že třeba tyjo, tady ten guláš strašně smrdí nohama, hovnama, že? Jako prostě. A teď jsme to tam prostě, a teď jsme chytili takový záchvat. Já jsem včera měla takovej ten OG záchvat smíchu, kdy tě bolí břišáky. Nemohla jsem se vůbec nadechnout, furt jsem sípala. Z tohohle? No z toho, jak jsme prostě probrali tady variace toho, co on řekl té kámošce a potom jsem ještě četla. A prosím vás, tak já to najdu, jo, protože to je nejvtipnější věc. Znáš zadkovinu? Ne, co to je? No tak moment. To je něco na Instagramu. Jak říká Jilková. Moje kámoška Tereza Odehnalová. Česká televize neselhává. To mám rád. Moje kámoška Tereza Odehnalová, já nevím, jestli nebudu muset na vteřinu vypnout letadýlko. A to se něco stane? No ono to pak bubnuje v tom... Jako oťák. Přesně. Ono to pak dělá Ono to pak dělá blbej zvuk v tom. Tak použít jinou síť. Moment. Já to udělám. Já to udělám, protože to stojí za to. Stojí za to číst. Já to musím najít. To je totiž nejvtipnější věc na světě. Co řekl on té kamarádce ze základky, jo?
Ne, ale je to z Vintedu. Je to něco jiného. Tak, vypínám letadlo, teda zapínám letadlo. Prostě věc, jo. Na Vintedu je nějaký fórum, nebo možná dřív bylo, teď už není. Mhm. A to je prostě tady tohle je takový to, jak já nevím, jak je zpovědnice a bývají tam takový ty legendární zpovědi, nebo takový ty prostě věci, co se zapsaly do historie českého internetu. Tak tohle je jedna z nich. To vlákno se jmenuje, je to fórum Krása a wellness a téma je zápach ze zadku. OK. Já se fakt budu snažit to jako nepřerušovat smíchem, protože já pokaždý, když to čtu, tak úplně hřvu. Ahoj holky, štve mě jedna věc. Když se umyju, tak mi stále zapáchá zadek. Je to taková ta... Klasická zadkovina. Zadkovina. Nebo jak to říct. A přitom se důkladně umyju mýdlem, houbičkou, upozorňuji, že nejsem žádný prase a opravdu se myji každý den. Jako ten zápach není cítit přes oblečení, ale když si tam jakoby šáhnu, nevíte, co s tím? A teď u toho ty komentáře. Klasická zadkovina, WTF. Pak někdo napsal, fakt nemůžeš vydržet ještě tu hodinu. To nevím. A potom někdo píše intim mýdlo a další komentář. Proč si saháš do prdele? Což je moje otázka taky. A smrdíš si jako dárku mezi půlky, nebo si strčí prst do prdele? Podle mě jako na kolečko, na kaďák. Zvenku. A tak tam je taková zadkovina. No jako... Taková zadní potka. Zadní potka. No ne? A tak, já nevím, já se asi stýkám s análem častěji než ostatní. No asi jo, jako vy jste asi na zadkovinu víc jakoby... zadkovina už vlastně, jako pravda je, když si vybavím teď zpětně, že když jsem začínal se zadkovinou 10,000 years ago, tak jsem vlastně z toho byl taky takový, jakože, ale pak už se, protože to máš podle mě spojený s hovnem. A pak, když už se naučíš rozeznávat hovnovinu a zadkovinu, tak ti zadkovina může i... připadat hot. Hot, ano. Anyways. Což slečna očividně neskusila. Nevím, kdo ví, co cítila, jo, ale řekla klasická zadkovina, takže počítej, že je to, co zmiňuješ ty. Každopádně o mnoho let později nastalo coming out zadkovina a vzniklo nový vlákno, kde píše autorka, nebudu číst to jméno, ahoj holky, mám dost nostalgickou náladu a chtěla bych se vlivem této události přiznat, že jsem založila kdysi téma o klasické zadkovině. Jestli vás zajímá, proč jsem to založila, ptejte se, ale jsem si jistá, že vám po těch všech strávených večerech na fórech dlužím toto odhalení. A u toho komentáře jako, no ne. Nebo jo, stydím se jako svině, ale museli jste to vědět. Takže to byla asi nějaká jako standardní přispěvatelka Vintedu, která prostě měla tady jakoby anonymní dotaz na zadkovinu a po letech strávených na Vintedu prostě dala coming out. Ty vole. Přiznání Vinted. Přiznání Vinted. No tak to je věc, kterou úplně jsem odbočila, ale za mě je to strašně super věc, které já se jako vždycky zasměju. Mimochodem Vinted. Já to nedávám. Já na to nemám nervy. Hochu. Já jsem tam se snažil teďka prodat boty, tenisky, který jsem si koupil. Vzal jsem si je jednou na sál, na taneční sál. To znamená, že jsem v nich nechodil po štěrku, venku v dešti nic, jenom jsem je vytáhl z batůžku s tělocvikem. Dal jsem si je na sál, hodinu a půl jsem v nich tancoval, takže to znamená, že se nic s nimi jako by nestalo, neměli tam ani nic. No a pak jsem se rozhodl, že je prodat, protože prostě to není, co to bylo? Jo, mě hrozně horko. Vedra myslel, že něco na mě, jakože no. No tak jsem se rozhodl, že je prodat. A jsou to boty, které teďka stojí 3,9, jo, což mi přijde vlastně jakoby luxusní teniska. A já jsem teda si říkal, OK, tak je prodám za 1900, ať jdou do prdele, ať to je co nejrychlejší to. Načiž nějaký 15letý, samozřejmě kolega z Polska, se ozval. Tak jsem si říkal, ten bude rád, ne, že bude mít Já jsem nový. cítila náznak na P a myslela jsem, že řekneš pičus.
Polák. Pak jsem říkal, Mačej, to nevidím. Já jsem mu to říkal. No každopádně to skončilo tak, že on potom to nahlásil, jakože že jsem mu je poslal, že po chci desky. Ne, že jsem mu je poslal zničený, což reálně, což taky nenávidím, doslova. Literárně. Nebylo, protože ty boty byly nový, měl jsem je jednou tady na tancování. A měl jsi nafocený nebo natočený, než si je poslal? Jo. Do toho prostě si začal vymýšlet, že jsou, pak tam dal fotky, kde byla vyloženě odškráblá ta podrážka, jako kdyby si prostě vzala pribináček žičkou a nebylo to ani špinavý, jak si říkám, to je prostě divný ten mě chce, a začal mi psát takový ty slohy, že jako, why are you doing this? Do you enjoy scamming people? A takhle, a teď já jsem říkal, scammer mě osočuje ze scammerství. Geniální. Ale byl jsem z toho mega v prdeli, protože jsem si říkal, ty vole. Tak my nejsme z tohoto těsta, jako nás to rozhodí. A pak jsem mu napsal, že prostě se s ním nebudu dál bavit a ať je vrátí. On mi napsal, že se bojí je vrátit, protože ty tam máš možnost se k tomu jakoby vyjádřit, že hele, tak mi je pošli zpátky, nazdar, anebo nějak ti vrátím prachy. No tak jsem mu napsal, ať je okamžitě zabalí, protože on si ještě stěžoval na to, že se mi zabalil blbě literally do krabice od mých barefootů, takže místa tam bylo. No a on mi napsal, že se je bojí poslat zpátky, protože se bojí, že nebude mít ani peníze, ani boty. Co jsem napsal, hele kamaráde, je to přes Vinted, to není jako, že já mám před sebou tvoje 2 litry. No a pak mi je poslal zpátky naštěstí. A prostě jako podle mě je musel jako nějak zničit tam. Nevím jako z jakou motivací, jestli třeba to zkusí na lidi, že třeba někdo se jako posere a řekne OK, hele, promiň. Takže ale ty jako si na tom akorát prodělal teďka, máš zničený boty. A... Mám zničený boty, řekl jsem si OK, tak já prostě dojebu na tréninky, se mi nelíbí, ale tak YOLO. A nevím, jako zbytečný. Já nevím, mně přijde, že jsem se s tím hrozně vždycky jako takzvaně srala, že jsem nafotila oblečení ze všech úhlů, pak ti stejně někdo napíše, můžete to vyfotit na postavě nebo něco, takže ty prostě ke každému předmětu tam děláš 1000 fotek, aby si to 100 lidí dalo a že se jim to líbí. A pak ti někdo napíše, vyměníte prostě, a ještě jsem ty věci tam vždycky nahrávala za úplně směšný částky, byly v top stavu, ale prostě jsem se toho chtěla zbavit. A tak to tam dám za 80 korun a někdo prostě chce za půlku, nebo já nevím. A ty si říkáš, že no kámo, jako nemám ti přivízt ještě domů náhodou? Že jo, ještě jak jsou udělali tržníci s tím, že navrhují lidi tu cenu. To je úplně v prdeli. No, to... Zlatý otoč, starý. No, jakože teď jsem tam dávala nějakou, to už je tak 2 měsíce, nějakou peněženku, kterou když jsem si objednala z netu během covidu, tak ona vypadala hrozně hezky. A pak přišla... Já nevím, odkud to bylo z nějakého e-shopu. Na počítači. A teď přišla ta peněženka a byla třeba takhle velká, jakože prostě úplně jak kabelka, taká kabela. Psaníčko takzvaně. No jako hrozně velký, tak jsem to zkoušela chvíli nosit a ona je jako hezká, ale je to fakt obří a mě to obtěžuje. Obří zlý, to teďka říkáme. Dobře. Obří zlá kabelka. Obří zlá kabelka a peněženka. A jediný, co se na tom stalo, tak ono, jak je to nějaký, já nevím, jestli to kůže nebo koženka, tak to má takový okolo tou kůžičku ještě udělaný takový Kužičku? Jako, takovou předkužičku, takový lemování. Which brings me to another topic. A to se tam jakoby uvolnilo a tak jsem to tam i s tím vyfotila, napsala, že to je potřeba přilepit, ale že já to dělat nebudu, ať si to lidi když tak zkazí sami. A tak mi na to paní napsala a dala jsem to tam za 300 a je to prostě nějaká... Značkový. No, Rip Curl, tak jako Rip Curl. Rip Curl. Rip Curl. Tak to je prostě, dala jsem to tam za 3 kila, tak mi přišlo jenom prodáte za 200 a já, hej. Diva. 3 kila už je dost málo. Jakože mně to nepřijde jako drahý, nevím. A ještě jak to je fakt v top stavu, tak já fakt nemůžu. Jako mně ten Vinted přijde jako úplná kokotina. Je to děs. A do toho tam teďka to řeší hrozně kámošek, co si tam jako byli zvyklí nakupovat věci, že jsou tam teďka hrozně moc jako věci od Poláků, které jsou úplně nový a jsou za přehnanou cenu. A že se tam nedá vlastně jako... Prodat nic starýho, ne? Jo, že už je to takový, že to postrádá ten smysl, co to mělo. No. Je to taky přijde, že tam lidi jenom přeprodávají. Všechno je nový s cedulkou a... Jo,
To nemá. Mě to nezajímá, já chci sekáčový věci. Mně už je tam i elektronika, ne, skincare. No. Říkám, to je not cvaj. Otravný je to. Hrůza. No, ale ty témata, k kterým se dostáváme po 20 minutách, jsou cestování, svatba, zásnuby, hypotéka. To je tvůj život v kostce. To je můj rok. Život gayů. Historka táty. Ty vole, ta historka táty. Doufám, že to má něco společného s životem gayů. Ne. Škoda. Ne, nemá. Taky mě napadlo, že bychom mohli probrat randění v dospívání, na což ty jsi okamžitě zaflexil, no můžeme, i když jsem ženatej. Protože to... Jsem za dospělost. Jako, nevím, ale tak randění se dá probírat vždycky. Randění. A taky ty jsi navrhoval aktuální dění, tak jsem hrozně zvědavá, co na mě vybalíš. A pak minule jsme hodně slibovali honění obřízky, takže dneska bychom se k tomu měli dostat. Ale to si necháme asi jako prémiový obsah, takže pokračujeme dál. Cestování, svatba, zásnuby. Takže... Po pořadě. Kde jsi cestoval za ty 2 roky, co jsme se spolu... Já bych řekla, co jsme spolu nemluvili, ale já jsem byla u vás doma a hráli jsme spolu deskovou hru, takže jako nejsem úplně mimo. To bylo nejlepší. To se nám povedlo ta večeře. Vy jste byli fakt šikovní. My jsme totiž štrachy se svým teď už manžou, nebo jak si říkáte? No, partner, ale asi říkám manžel. Manža, viď, no jasně. Tak nás pozvali Michal. S Míšou, který tady byl taky. A byl na kolonoskopii. Prostě anální sonda metrová, ta semnice. No, tak... Jsme byli u vás na večeři, vy jste nás pozvali a bylo to teda fakt krásný, protože za prvé měli moc hezký byt, který jsem jim záviděla a za druhý jakoby prostírání, kdybych to měla vyhodnotit jako vprostřeno, tak prostírání bylo krásný, místa jsme měli označený barevnýma žvíkačkama, takže já jsem seděla na růžový žvíkačce, byla jsem tam já, tady tento páreček a pak Monča se svým klukem Mačem, takže super, naštěstí jsem vždycky tím, že mám kluka v zahraničí 5. kolem úvozu, všude jsem sama. A no, smutné. No a byla podle mě bramboračka, ne? Byla bramboračka, protože já si to úplně vybavuju. My jsme totiž šli s Michalem na výlet. A nazbírali jsme ty lišky, jak minulý rok byl ten mayhem liškovej, jak všichni sbírali lišky. Takže my jsme pak už nevěděli, co s nima. Už jsme to žrali na všechny způsoby. Ale ta bramboračka byla strašně dobrá. Krávo, no víš co, Michal totiž, my jsme dostali od Michalovo kamošky Arménky, jak se jmenuje? Márny. Jsme dostali elektromlýnek na kafe, což já odsuzuju, protože já jedu normálně manuál. Takže Michal v tom rozmrdal ty houby. A samozřejmě to už pak nešlo vymýt. Čerství? Ty čerství lišky. A udělal z toho takový prášek. A normálně, to když pak dáš na tu bramboračku. No tak to nemohlo být čerstvý, tak to muselo být sušený. Jak bys čerstvý... Jo, hovno, my jsme sušili vlastně, pravda. Pardon. To nedává smysl, to by byla kejda. No jo. No nic, sušili jsme je na topení. Na naší karmou ještě v tom bytě, co jsme byli předtím. No a rozjeli jsme to. A máme to ještě do teďka vlastně, protože toho prášku je strašně moc a tam stačí dát takhle jenom špetka a úplně to ovoní tu polivku. Fakt bombex. To bych chtěla tento matroš od vás. Kdybyste mi trošku odsypali do díleráčku. Taky jo, klidně, my toho máme fakt hodně. Kdy rostou houby? Podle mě už podzim? Teď, ne? Teď? Ne, v létě? Já myslím, že v létě a na podzim. Nebo oni možná rostou myslím, že to bylo nějaký záříčko, ne? Něco takového. No, mohlo být. Záříčko, říníček. No každopádně druhý určitě musela být ta musaka Michalo, protože on nevaří nic jiného než musaku. Mustafa. No asi něco zapečeného to bylo. Ne hovno, protože Mačej nežere to maso, takže my jsme byli ty lilkový lazaně. Lazaně jste dělali, jo. Jo. No tak my jsme totiž měli pak ještě jiný prostředno s jinýma kamarádama. No jasně, tak nemáte jenom nás, no. Evidentně. No. A ještě jste pak upekli buchty. Ty krávo, ty kynutý buchty. Kynutý buchty, kdo to dělá? To podle mě nedělá ani moje babička. Takový práce s tím. No jako... Ani ne práce s tím, upřímně. Není. Jenom já neumím udělat ten kvásek jeblej, protože já nemám... Michal má takový to, že tohle to musíš do sypký, tohle musíš do vlhký.
A já tohle nemám, já to nevím a já bych to tam najebal všechno dohromady a pak to nejde a mě to nevzejde. On umí i takový to, že to udělá od voka. On nepotřebuje, nechápu a pak to krásně to tam kyne úplně. Ne. A já opět říkám, Michale. No a najde to prostě, takže vždycky, když máme nějakou takovou večeři, tak já uklízím a Michal vaří a pak se pyšním, jak jsme uvařili. Ale jako brutálně jste uvařili. A potom vlastně, takže to bylo jako skvělý meníčko, já jsem si to moc užila, ještě jsme měli nelko, pivko, domácí limču, jako fakt krásně jste to nachystali. Jo, to a potom jsme šli hrát tu deskovku, kdy si člověk uvědomí, jak je tupej, protože jako tam, nebo vy už to máte možná trošku nacvičený. A já nevím ani, jak se jmenuje. Pardon. Ta deskovka? To byla ta 10, ne? 10? Tak 10 se to jmenuje. To máš těch 10 čudlíků. Jo. Hele, mě na té hře baví, že jsou tam různě formulované ty otázky. Ta magnézie. No, že jakoby někdy máš třeba, hele, jaká je barva tohle brouka, ne? Tak si řekneš, cool. Nebo, ale pak je tam prostě jaký spisovatel. A to když už kolik Oscarů kdo získal, nebo takovýhle. Jakože tam jsou zase dobrý, že jako tam každý může trefit téma, který jako by mohl teoreticky vědět. Jako to je pravda, že to je hodně okruhově otevřený, takže každý si něco najde, ale tím, že Michal umí zeměpis, geopolitiku, politiku, do toho je prostě všestranně i dějepis ho baví. A já mám tancování, který se tam moc neobjevuje. A jako možná pop music, což se tam taky nedostalo. Tak prostě on tam střílí každou tu a on vždycky vybere všech těch 10 žetonků, ne? A já se cítím občas mě to fakt sundá, že jsem jako, že já jsem hrozně hloupej a úplně ne, Honzí, každý máme něco a já ty pomáháš lidem a já umím nic moc. Takže, já úplně miluji, jak prostě člověk si jde pro zábavu hrát tu deskovku a pak je na konci úplně frustrovaný, cítí se na hovno, je uražený. Jo, mega, protože on ještě, ale Honzí tak se zamyslí a já, jak zamyslí, já to vlastně nevím. Ale to myslím, že mi teďka říkala i nějaká kámoška, že tohle hráli a že jí kluky furt říkal, ale ty to víš, tak se zamysli a prostě ona úplně, kámo, já si myslela, že ho zabiju. Mega, jo. Prosím vás, nedělejte tohle u her, jako, protože ve chvíli, kdy říkám... U her. Říká babička, máš taky pusu samej u her. Ještě se říkalo na Moravě zájezd Maďarů. Jakože u hry. Jo, no tak to si jo. No každopádně ty hry jsou. A my teďka hrajeme Česko, což mi přijde víc takový jako... Tak to bych byla úplně v prdeli. Já o Česku nevím nic, jako. Ale já nevím, mně přijde, že tam se občas objeví něco, že si říkám, ty krávo, to určitě říkala paní Vobrová na Vlastivědě. Což je super. Moje učitelka ze základky teď učí našeho Kubíka, mýho synovce. A musím ti něco povědět. On má video, jak mají ten první den, jak se mu říká, první den prostě, jak jde první den do školy, já nevím. Jako a první třída, nebo? Jo, do první třídy. To je synovec, mýho bráchy syn, Kubík. On chodí k nám tancovat a jak tam moc nejsem, tak jsem takový jakoby strejda na dálku a tak vždycky jsem rád, jako když je se mnou jak propojený. No a on má tu paní Vobrovou, která mě učila před těma 20 lety. Což je zajímavý za prvý, že ona vypadá tak, jak jsem si myslel, že vypadala před těma 20 lety, takže vlastně si říkám, kolik jí vlastně ty vole je a kolik jí teda bylo. Ale ona řekla tomu Kubovi, že on říkal, já jsem Kuba Štrachal, tam mám maminku. A ona říkala, no jestli budeš jako strejda, taky takovej pilnej a šikovnej, tak to budeš můj nejoblíbenější žák. Jako, a já normálně jsem viděla to video. Bulel jsem jak želva. To moje mladý, šikanovaný, teploušský, malý Honzíčko, já. Tak jsem se zahojil z toho. Fakt, já jsem úplně bulel. Někdo prostě zpětně pochval. A normálně jsem si uvědomil, že ona mě mega jako chránila. Takže, že ona to musela vidět, protože všichni chodili na fotbal, ne, já chodil na gymnastiku a na veselé malování, na zpívání, takže jakoby... tak to bylo jasně teplej, no. No jo. No nebo ne. Myslím, že ne. No tak jo. Ale já jsem byl jasně teplej. Ale tak je to takový stereotyp spíš, no bych řekl. No, teď možná, ale předtím ne, jakože tam prostě neexistovalo u nás na malém městě, že by kluci chodili na kreslení, jakože to bylo prostě takový, že ne, kluci chodí ven a prostě vypichou si v oči větvema a šutrama. No každopádně vím, že ona mě jako
měla vždycky hrozně ráda a fakt teď zpětně vidím, že ona mě fakt jako chránila. A že vlastně jsem za to úplně vděčný. A nechceš se s ní propojit? Girl, I did. Já jsem ji pozval na naše teďka závěrečné vystoupení v NG, kde tancuje i Kubík, takže jsem bulel zase jak žila, protože ona přišla a říkala, Honzíku, já jsem tak ráda, že děláš to, co tě baví. A já byl úplně, paní Bobrová. Ježiš, to je hezký. Mega. Já moc jako nevzpomínám ráda na většinu učitelů, jako jenom když jsem si googlila jednu, že jsem šla teďka, nevím, nějakou dobu zpátky jsem šla na Climax do divadla na Pomezí, to je to imerzivní divadlo. Aha. A to je divadlo, že ty tam přijdeš a okolo tebe se to děje. Já vím. Většinou, když řeknu něco takového, tak ty lidi jenom... A víš, že... Inverze. Inverzivní inverze, takže tam vlastně je mlha, jo. No tak a bylo to celý jako, že jdeš na rave party vlastně. Aha. Bylo to fakt super, takže jsme byli v takovým jako, že klubíku a okolo tebe se tam dějou tady tyhle věci. A byla tam jedna holka a já na ní koukám a říkám si úplně, ty vole, to je Lenka Zámečníčko. Kučavíková. Kdo je Lenka Kučavíková? A proč ti lajkuje všechny statusy? Lenka Zámečníčková a ona byla vždycky hrozně hezká. To holka ze základky prostě, z Olomouce. A byla vždycky hrozně hezká. A teď jsem tam viděla holku a první na ní koukám a říkám si, tam má strašně povědomý face, ale vůbec nevím odkud. A pak mi to právě naskočilo, že to musí být ona, ale jakoby neměla jsem tu odvahu jít jako za ní a říct si, nejsiš náhodou Lenka Zámečníčková? A ona by řekla, jo, jsem. A já bych řekla, jo, já jsem chodila s tebou do školy. A ona by řekla, Ty vole, hele, my jsme byli cestování, jo, protože máme Topics. Takže my jsme byli minulý léto v Gruzii, protože Michal tam byl pracovně ještě s člověkem v tísni. A já jsem za ním jel na měsíc tam. A my jsme, tam byl Weekend Travelers, se to jmenovalo. Na Facebooku si prostě napsala, jo, chci s váma jít na tenhle track v sobotu. Oni ti napsali, OK, přineste, nevím, 50 lary a sraz tady u fontány. Jeli jsme a teďka tam přijdem a přesně to, že se scházíš někde tady na náměstí, ne? Takže vidíš, no hele, tamhle ty mají otadůrový boty, ty budou určitě s náma. Tamhle 2 holky, tamhle nějaký páprda Američan, tak si říkáme, OK, pozoruješ. A Michal, ty vole, já tamhle tu holku znám. A říkám, odkud bys ji znal? Tady v Gruzii, ne, najednou v Tbilisi prostě nějakou holku znáš, co to meleš, si vymýšlíš na mě, ne? No nic, ale on furt tak přemýšlel a pak ona tam začala mluvit a někomu tam vykládala, že je z Holandska a on, Holanďanka, to je určitě ona, to je určitě ta, teďko nevím jméno nějaká. Lenka Kučavíková. Helen Kučavíková. A furt, a on říkal, a ona studovala určitě tohle a tamhle to. A ona to zase tam někomu vyprávila a on říkal, já vím, ona u nás byla na vyměněném pobytu, jak oni studovali německý Gimpl, tak oni tam si s Holanďanama vyměnili na týden a ona u nich byla na týden ve Znojmě. Hustý. A říká, jdu se jí zeptat. A teďka on říká, hele čus, seš tahle a tahle nebyla si prostě na výměnný pobytě ve Znojmě a nebyla si u nějakého a ona chvilku a pak. No jo, a úplně se tam začne povídat. A já si říkám, to si mě děláš prdel, vole, já jsem tady přícucka, která se tebou přijela do Tbilisi a ty, velký globetrotter, tady, hele, čau Holanďanko, ty jsi u mě byla ve Znojmě, vole, před 25 lety. Tak to je hustý. Mazec. No ale to jenom dokazuje, že prostě svět je vesnice. To asi ano. Protože tak, jak se říká takový to, že já nevím, že přes 5 lidí znáš každýho a tak prostě mně přijde, že se tyhle věci fakt jako dějou, že jedeš jako někam na dovolenou úplně random, ještě tady do takový prostě fakt vzdálený země a potkáš tam někoho jako třeba jako ze Šumperka, víš co, jako z mýho rodného města a říkáš si jenom, hej, jakoby, jak je to možný? A v Šumperku ale nepotkáš. No, to je to. To je právě crazy, no. No a co máš ještě za další cestovatelské historky, když jste teďka tak hodně, teď jste byli v Pobaltí, ne? Teď jsme byli v Pobaltí a to bylo depresivní, teda na mě Neviděli jste nějaký hot vojáctvo? Neviděli, ale já jsem hodně takový letecký šotouš, takže já si jedu furt flight radar. A viděl jsem tam spoustu, protože ten den, co jsme tam byli 6 dní, a vyšla ta zpráva, že oni odstoupili od nějaký té úmluvy proti těm pozemním minám, ne? Oni se všechny státy si nějak po druhé světové válce, nebo po nějaké válce, nechci kecat, to ví Michal. Pozvěj si ho příště, ať ti to řekne. To je maminy. Maminy. No a že prostě odešli od té úmluvy a rozmístějí na hranicích s Ruskem ty miny, ne? A teď
Já nevím, já jsem na to takový cítil, takže jsem se cítil tak trošku divně. Do toho tam na tom flight radaru ty US Army, vrtulníky a NATO letadla a nebylo mi to úplně příjemný. Tak ono to po Baltí je jakoby z té Evropy nejvíc tak jako na ráně tomu Rusku, že jo? No, že oni tam na ně i dělají jako historicky nějak jako nejvíc výpady na ty Finy a tak, takže... No jasně, no. Takže vlastně se tomu člověk úplně nediví, že ty země jsou na to i nejvíc připravený, zatímco my jsme takový jako, že jolo, ale tak jsme prostě v centru Evropy, nám se tady nic nestane. No jako přišlo mi, že jsem tam byl fakt, protože my jsme byli v Lotyšsku a pak jsme jeli do Litvy a v té Litvě jsme jeli do městečka Klaipėda, který je úplně dole na jihu a tam je taková ta kosa, jestli víš, že taky ten poloostrůvek, že vlastně je zem, potom je vlastně kousek, je moře, pak je ještě malinký poloostrůvek, který je taková tyčka, která jde strašně dlouho. Tak tomu se říká kosa, je to i v Polsku. No a tím dokážeš dojít až k hranicím s Ruskem, jako oni tam mají ten malý cípeček. A my jsme tam právě už byli a tam už to bylo všude zakazené a vlastně na mě to vůbec nemělo dobrý vibe, jako já nejsem takový, jakože jo, ty vole, jsem hustej, že jsem se tady dostal sem, to je hrozně, nebo tak ono to jako nebylo reálně nebezpečný, ale nevím, bylo to takový divný, do toho tam strašně foukal vítr a já mám strach z větru. Mně nevadí prostě bouřky, déšť, ale velký vítr je pro mě takovej strašidelný. No, celý to bylo prostě divný a teďka celý ten týden jsem byl nepříjemný prostě na Michala a do toho to byla ta naše svatební cesta, takže já jsem se jako snažil. Jo, takže to byla vaše svatební cesta. No jako původně byla, no. Tím, že my jsme se brali v pátek, tak jsme si potom ještě 2 týdny předtím, jenom, že jsme si zajeli na Malorku na víkend, aby to bylo jako, že jsme se brali v pátek, tak si říkáme, tak co budeme tady sedět doma. Přijdeš a tak jo, tak já jdu uklidit. Tak jo, fajn, jde se umýt, no. No, takže jsme jeli na Malorku, což bylo 40 stupňů, že? A potom o týden později jedeš tady do té Debky. Ale jako mělo to něco do sebe, bylo to zajímavý, ale úplně jiný fakt. Jako mě to po Baltí zajímá, já jsem nikdy nebyla, ale přijde mi, že tam jako je rozhodně co vidět, akorát je to tak, jako vy jste tam letěli? Jo, my jsme letěli do Rigy a zpátky jsme letěli z Vilniusu. Protože autem vím, že to je trošku už dál. No přes to Polsko musíš. To Polsko je obří totiž. Takže... Obří zlý Polsko. Zlý Polsko, ne, zdravíme Mače, našeho oblíbeného Poláka. Čau. To byl mega Mačej. A nejlepší, jak se vždycky začne vztekat a najednou je to, ja kurva. A říká dramat. To byl dramat. Já to úplně miluju. To je prostě tady Štrachyho sestřenice Monika, moje nejlepší kámoška, tak má kluka Mačeje a to je prostě nejsrandovnější Polák na světě. Teďka zrovna jsme si udělali piknik v pátek, tak jsme si... Tam já jsem nebyl. Nebyl jsi, no. Byli jsme tam jenom my 3. A Mačej tam úplně, hej, a znáš tohle? Já jsem tady jednou tak jako nějak náhodou, víš, šel a tak tam jsem zjistil, že je tady Micka Point a já jako o čem mluví. Já vůbec jsem nevěděla, on to hrozně dlouho hledal na telefonu a pak vítězoslavně mi ukázal mapu a že někde prostě v Praze je Micka Point, což je místo, kde lidi fotí kočku Micku, která tam vždycky sedí někde. Jako živá kočka, která... A jak on tohle ví? Já nevím. A on, že to nějak jako zjistil a že prostě tam šel a že když tam jde, tak ona tam je. A že úplně říkal, a dívej, někdo tady udělal i 3D animaci a fakt tam je jakoby z vesmíru takhle prostě ta Micka na té zítce. Takže až budete v Praze, nebo pokud jste v Praze žijící, tak si zajděte na Micka Point, no. A kde to je? Nevím, to bychom museli najít. Super. Ale tak to vygooglite. Micka Point. Micka Point. No. Já myslím, že to bude nějaký landromat, když jsi říkala. Jo, no ne, je to vyloženě Micka Point. Point s Mickou. No, takže Macík je roztomilej člověk. Je výborný. A vlastně já jsem si uvědomil, že když jsem tady byl minule, tak jsme na konci dělali inzerát na Moniku. No to je možný, no, že jsme ji nabízeli. Všichni už prostě někoho máme po těch 2 letech. Uvidíme zase za 2 roky, jestli zase budeme single. Všichni single. No počkej, a tak už jsi zmiňovala tu svatbu, tak trošku elaboruji. Jako. Já tam nebyla, takže já vím jenom ze stories, jak to vypadalo hezky, dojímala jsem se i tak, podporovala jsem na dálku. Takže děkujeme. No naše svatba byla... A vy jste registrovaní teda, ne? Vy nemůžete být... No, teďkonc už je to... Já hrozně nechci krkat, protože vím, jak jsi říkal, že tenkrát Kadel furt krkal, tak se jako držím, ale to nejde.
Já bych musel počkat, až bych si vyprt a to by bylo tak za 12 hodin. To nechci. No nicméně, teď od 1. ledna právě už je to partnerství. To není registrovaný partnerství, ale partnerství. Takže už se neregistrujete jako vozidla, ale... Ano, ale jako lidi. Už... Wow! A víc už chtít nemůžeme. Ne. Teď už vlastně jediný, co je problém, je ten název, že manželství. Oni se furt ohání tím, že je to man a žel a my jsme vlastně jako... No, protože manželství to je velmi teda, jako žel je co? Žel? Já nevím, já jsem podle žel? mě to taky není, že je muž a žena. Jako ne, to by bylo to je úplná... muženství, ne, vole. To je úplná sračka. No nic, ale tak KDU-ČSL, teda, jo. No a já moc nejsem na politiku, přímě. Každopádně, od ledna už je to partnerství, který nabylo veškerý práva jako manželství. Normálně, takže můžete dědit... Můžeme chodit do nemocnice jako rodinný příslušník za druhým, když se něco děje. Jsme braní prostě jako by manžele. I třeba na tu hypotéku. Na hypošku. Jediný co, tak adopce stále není. Což je asi vlastně otázka času, ale tak to zrovna nás jako nepálí tohleto téma. A my jsme právě původně chtěli, že se jakoby vezmeme v nějaký zemi jako v EU, se hodně jezdí do Dánska, že zaplatíš prostě 300 € a oni ti tam všechno vybavějí. Ale pak jsme si řekli, že asi bude možná lepší, když to podpoříme tuhle změnu, jako v Čechách. Víš, že možná si prostě řekneme, OK, hele, vezmeme to tady, počkáme radši, až se teda udělá to partnerství, že jsme byli zasnoubeni vlastně hodinu a půl, vole, rok a půl. A vlastně dobrý, no, reálně je zajímavý. Všichni se mě ptají, jako jestli to něco udělalo v tom vztahu. A mně přijde, že opravdu ano, protože nechci si jako stěžovat nebo tady být nějak přehnaně sentimentální tím, že jako si ze mě dělali srandu ve škole, že jsem teplej na základce, na Gimplu, ale jako zase asi nepřimhouřujeme oči. Prostě se to dělo. Nezavírejme před tím oči. Prostě se to dělo a vlastně asi jsem zjistil, že mě to stále poznamenalo, i když jsem si myslel, že ne. A že jo, v průběhu života jsem musel několikrát před svou rodinou obhajovat svou orientaci, vlastně snažit se prát za svý práva. A spoustu rodinných příslušníků mi řeklo, že bychom se neměli brát, že to je vlastně pro nich špatně a takhle. Tak jako z nějakého křesťanského hlediska? Nebo? Ne, ateisti jsou, já nevím, to je jedno. Prostě podle mě jenom to trvá, no. No a vlastně teď jsem se bál, jak to budu řešit na tom úřadě, jestli tam na mě bude nějaká stará bába nepříjemná, protože to neřešíš normálně jako svatbu. Takže já jsem si říkal, ne, prostě hecnu to, zvednu telefon, zavolám na matriku Praha 4, protože tam bydlíme na Praze 4, a ona mi řekla, jo, vyberte si jakýkoliv pátek, oddáváme pátky prostě na Nuslavské radnici. Jo, a vy jste chtěli se vzít tam? Jo. Jakože nechtěli jste někde v terénu? My to máme 300 metrů od baráku, jak jsme říkali. My jsme hlavně chtěli jenom prostě svěci, nazdárek a špárek. Jo, takhle. Takže vy jste nechtěli jako takovou tu tradiční slávu prostě s 200 lidma a rodinným obědem a tady tohle? Hele, Michal je socially awkward, takže to padá a já organizuju velké akce for living, takže nemám jako důvod dělat akci pro lidi. Takže jsme si prostě řekli, hele, serem na to, je to něco, co děláme prostě pro sebe. A ta rodina tam nebyla? Ani moje, ani Michalova. Jenom tam byly fakt každý svědek a Monika s Mačejdou. No každopádně to bylo extrémně easy. My jsme fakt zavolali na tu matriku. Ona mi řekla, lol, vyberte si pátek. Tak jsem řekl, haha, pátek 13. Což jsme zjistili, že bylo naše výročí, takže úplně slejáda. No a pak oni řekli, přijďte někdy v pondělí k nám na úřad, tak tam jsme vyplnili papír, jestli se chceme jmenovat stále stejně nebo jak. A pak řekla, OK, see you there, bye. Tak jsme přišli, dali jsme 800 v keši, což je teda prdel, že prostě Praha 4 ti doporučí dvorního varhaníka. Což si říkáš, OK, tak to bude týpek, který měl kravatu, na který byly jako klávesy, ne? A hrál na ten, a já jsem si říkal varhany, že to bude v takový tý síni, ne? Já jsem chodil na Hamu, tak jsme měli všechny ty ceremonie v těch velkých sálech, ne? Teď jsem si představil ty varhany. Co tam bylo? Keyboard někde v rohu a on tam, lásko má já stůňu na ten nechutnej echo reverb. No hrůza, ale jako prdel. No a my jsme tam přišli, vůbec jsme nevěděli co. V 11:30 jsme přišli, v 11:45 jsme odcházeli na smažák a bylo hotovo. A tím, jak prostě jsme tam přišli a ta paní, tak dobrý den, takže vy si tady budete mít partnerství, dejte mi občanky, kdo nám přinese ty prstínky, což nám přinesla ta malá krysička, co jsme si udělali z keramiky. A pak prostě přišel, no to ti taky pak povím. A pak jak přišel ten starosta a říká, hele, tak prostě sešli jste se tady, Michal Zelba a Jan Štrachal a
vlastně jak to tam najednou všichni tak jako mluvili, tak jako normálně, tak jsem říkal, ty vole, my se vlastně fakt bereme a my vlastně fakt můžeme. Víš, jako my jsem vyrůstal v tom, že třeba jsme neměli ty práva, až vlastně furt asi pod Prahově mi to tak bylo v hlavě, že vlastně ta naše láska není tolik, co jako heterácká. Jasně, a najednou fakt, jak jsme tam stáli, tak a byli tam ty naši kamarádi i, že to nebylo najednou izolovaný, že jsme nebyli sami doma a prostě tam byl cizí týpek, cizí paní, ještě nějaký varhaní a všichni jakoby se nechumelilo. Tak jsem si uvědomil, že vlastně my fakt můžem a že to je fakt krásný a fakt jsem to byl mega dojetej a najednou, jak Michal prostě mi řekl tam před všema, že a fakt ano, tak jsem od té doby fakt to beru. Zajímavé, že se mi od té doby už 3krát zdálo, že se rozcházíme. To já se mega bojím, protože mi přijde, že fakt jako... Tak ty vztahy jsou hrozně křehký, že jo? Tak jako ono... A já jsem takový, že já se hodně bojím do budoucna. Já jsem takový úzkostlivý typ člověka. Takže s tím já se jako snažím pracovat. Ale prostě fakt... jo, fakt je to jako krásný. Hrozně jsem za to fakt šťastný. No a zaprvé gratuluju. Je to hezké a mám z toho radost. Na to, že si pamatuju i, když jste spolu podle mě ještě úplně jako ofiko nechodili, ale už byl ve hře. No ne, že se o něm hezky mluvil, víš, takže jako když si vzpomenu tady na tyto časy, teď nebudu citovat, co jsi říkal, ale jako to si nevím. Pak řekneme. Ale jakože je to takový prostě, nevím, pamatuju si na náš první společný smažák a 2 roky později prostě Mr. and Mr. A nechali jste si teda svý jméno. Ale všude na hotelech máme Mr. and Mrs. Štrachal. Takže já říkám, vidíš, lásko, budeš BTTM. No tak jo. No a přineslo to vám něco jako v rámci toho vztahu? Jakože nějakou změnu? Tak tuhle abstraktní, jak jsem popisoval. No jasně, jo, to je mi docela jasný, ale spíš jako, že třeba jsem jako slyšela, že jo, ale to bývá tak jako možná po delší době, že lidi začnou z toho být trošku vyhrocený v těch jako heteráckých vztazích, že třeba mají právě pocit nějakého tlaku na ně, nebo tak, který si vlastně možná na sebe staví oni sami. Sami, no. Nevím, jako nepřijde mi, že by se něco změnilo, nebo že bych to bral nějak jinak. Spíš právě naopak mi přijde, že jsem se bál předtím. Takže ti to přineslo klidu? Jo, v tom vztahu určitě jo. Že vlastně fakt si říkám, tak jo, tak asi prostě fakt mě chce. No a co zásnuby? No zásnuby ty proběhly předtím na dovolený, tak to bylo krásný, to bylo na pláži. Nebylo to nějak v zimě? Bylo to v zimě. My jsme totiž ty předminulý Vánoce jeli na Kanáry přes Vánočky, no. Kde mě teda Michal požádal o ruku, což byla prdel, protože my jsme byli v dodávce. Takže sereš jednou večer v restauraci, že jo. A když honem Michal chvátá na západ slunce, tak si říkáš, ty králo, to bude nádhera. No, že jsem prostě potřeboval brutálně srát. A tak on mě nechtěl pustit do té restaurace. A já jsem zase nechtěl, protože jsem tušil, co se bude dít, ne. A tak jsem nechtěl být takový hlaskou, a on, pojď, už bude západ. A ještě si tady něco musím vytáhnout. A já, pane bože. Tak jsme tam došli. A on jsi teda romantik. Já byl právě, já jsem, ale v tuhle chvíli jsem si říkal, ty vole, já na tohle to čekám, vysnil jsem si to, fakt jsem si jako, já jsem to chtěl, aby mě někdo požádal o ruku. A teď jsem tam v tom momentu, ale teď úplně cítíš, jak máš tu sračku ještě, víš co, že to není jako, že jo, je tam za vratama prostě to, ale to úplně držíš a víš, že... Jak říká moje máma, hovno ti olizuje kalhotky. Mega, takhle už. Kuku. Klasický, jak to bylo? Zadkovina. Klasická zadkovina. No a teď on začíná to. Lásko, já se na té dovolené cítím tak dobře, já jsem se takhle dlouho necítil s někým a teď ty si říkáš, jo, super, ale už to řekni. Takže to, já jsem mu pak musel říct, hele, lásko, promiň. Miluji tě, ale musím prostě pauze a jdem. To bylo taky vtipný, no. Takže počkej, takže on to ani nedořekl, ty jsi šel vykakat. On to dořekl, já jsem začal brutálně smát, protože mi to přišlo prostě absurdní. Jsem se na nás podíval z té třetí osoby, ne? A říkal jsem si, tak co vy tady děláte? A jsem řekl, lásko, ano, samozřejmě ano, pojď mi dát pusu, ale sorry, pojďme to pauznout, já se potřebuji brutálně vysrat.
A on to chápal, protože jsme byli v té dodávce 2 týdny, takže prostě jako... Jo. A úplně to odbouralo to ten strach. Druhý den prostě on za mnou přijde, sere tam někde na kamenech, ne? A říká, hele, lásku, vystřel jsem obří hovno a hnedka na to sedla takováhle masažka. A úplně, já si tě asi vezmu. Miluju. Hele, pokud vás tady tohle téma zajímá, my v něm budeme dál elaborovat na herohero.co/mrzení. Budeme se bavit o lásce, sexu a kadění. Takže... To bylo dobrý. To bude název toho dílu. Jo. Lásko, sex a kadění. A jinak se s váma rozloučíme. Děkuju Štrachálkovi, že přišel. Mr. and Mrs. Štrachálek. A my pokračujeme dál na heráku, takže vidíme se a čaudy. Ahoj.